Vážené kolegyně, vážení kolegové, vážení ocenění, vážení a milí hosté. Vítám vás na slavnostním zasedání 12. schůze podvýboru pro letectví a vesmírný program. Jejíž hlavním bodem programu je udělení ocenění významným osobnostem a týmům za jejich mimořádný přínos a prezentaci v oblasti letectví, kosmonautiky a příbuzných oborech za rok 2023. Jsem velmi rád, že se i v tomto roce můžeme potkat a že můžeme osobně poděkovat vybraným osobnostem z oblasti letectví a kosmonautiky. Jsem přesvědčen, že se jedná o velmi perspektivní odvětví, které je ale v současnosti dle mého názoru hodně nedoceněno. Přesto existuje mnoho lidí, pro které je letectví a kosmonautika celoživotním koníčkem a posláním. A já jim za to moc děkuji. Chci zde připomenout ještě jednu důležitou a úžasnou zprávu. Dle mých informací bylo o víkendu oznámeno uvedení do síně slávy FAI, a sice našeho spoluobčana, pana inženýra Aleše Kubíčka. Zařadil se tak mezi naprostou elitu světového balaluningu, kterou tvoří přibližně 70 osobností. Každý rok jsou do této síně slávy uvedeny jen dvě osobnosti a já bych tímto rád, vážený pane Kubíčku, ve vší úctě se vám poklonil a poblahopřál. No a nyní bych předal slovo panu inženýru Oldřichu Gorgolovi, předsedovi Rady pro výběr osobností českého civilního letectví a kosmonautiky. Pane inženýre, máte slovo. Vážené paní poslankyně, vážení paní poslanci, vážení ocenění, vážení ostatní přítomní. Dostalo se mi ctě, co by předsedovi Rady pro výběr osobností z českého civilního letectví a kosmonautiky podílet se na zahájení dnešního slavnostního jednání. Rada vznikla rozhodnutím tehdejšího předsedy podvýboru Ing. Pavla Hojdy v roce 2007. Tento návrh akceptoval návrh několika profesionálů. Zde musím připomenout šéfredaktora civilního letectví pana Frýbu a firmu Česká správa letišť, kteří navrhli, aby podvýbor oceňoval za dlouholetou práci a přínosy pro civilní letectví profesionály. Argumentoval i tím, že sportovci každoročně oceňují sportovní piloty za jejich vynikající výsledky, rovněž vojáci mohou být oceněni v rámci těchto dvou rezortů. Pro profesionály zaměstnané v civilním letectví a kosmonautice však v té době žádná obdoba takovéhoto ocenění neexistovala. Tento návrh byl tehdejším podvýborem přijat a byla ustanovena rada, která navrhuje podvýboru pro letectví a kosmické programy k ocenění civilního letectví a kosmonautiky. Ocenění má dva stupně. Prvním stupněm je ocenění osobnost, která se uděluje jen jednou v životě. V minulosti výjimečně byli oceněni i vojáci, například paní plukovnice Perlingerová a pan plukovník Mohelník, kteří byli oceněni za podporu spolupráce civilních a vojenských orgánů řízení letového provozu. A tak rovněž kosmonaut Remek a jeho náhradník plukovník Plčák. Nižším stupněm ocenění je udělení čestného uznání, které se uděluje převážně firmám za jejich práci v civilním letectví. V současné době má rada 10 členů, podněty pro ocenění přijímá jak od svých členů, tak od veřejnosti, včetně členů podvýboru.
O obdržených návrzích rada hlasuje a výsledek tohoto hlasování je předán ke schválení panu předsedovi podvýboru. Využívám této příležitosti, abych poděkoval klubu leteckých novinářů, který zajistil grafickou úpravu a výrobu diplomů, které budou předávány oceněným. Dále panu řediteli odboru civilního letectví inženýru Zdenku Jelínkovi za podporu činnosti rady a pracovnici téhož odboru paní Marcele Šletrové, která pro podporu této akce rovněž vynaložila značné úsilí. Velké poděkování patří i paní Michalek Bandy za její vynikající spolupráci a pomoc při přípravě dnešní akce. Nemůžu zapomenout ani tady na paní díky skleroze. No, paní Tarant. A poděkování patří i kapitánu Birosovi z ČSA za vyslání stevardek ČSA pro pomoc při dnešním jednání, a to paní radce Pavlíčkové a Tatáně Jakoubkové, kterým též děkujeme. Dík patří i řízení letového provozu za pomoc při zajištění pohostinství pro účastníky dnešní akce. A tímto předávám slovo dalšímu řečníkovi. Děkuji. Děkuji za vaše slova, pane předsedo. A nyní mi dovolte, abych předal slovo mému ctihodnému kolegovi Standovi Berkovcovi, který stejně jako v loňském roce nás tímto slavnostním ceremoniálem provede. Děkuji, vážený pane předsedo. Vážení hosté, dámy a pánové, vážení kolegové, kamarádi, přeju vám krásný den. Děkuji za to, že jste si udělali čas a přišli na to dnešní slavnostní shromáždění, které je poctou osobnostem československého letectví. A protože díky tomu, že máme opravdu skvělé kamarády, tak se snažíme také vytvořit z toho záznam, případně to prezentovat v médiích. Tak teď poprosím hlavního produkčního a režiséra toho předávání Martina Chovaná, jestli chce, tak aby vám udělal takový malý... Nechce, dobře? Takže to je velmi klíčový člověk a režia, ten je prostě na prvním místě. Tak jo, tak já si myslím, že můžeme začít. Dovolte, abych teď požádal váženou kolegyni, paní tajemnici hospodářského výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, paní Kateřinu Tarant, aby se ujala předávání cen spolu s panem předsedou podvýboru pro letectví a vesmírný program Karlem Sládečkem. A ještě si dovolím požádat ředitele odboru civilního letectví ministerstva dopravy pana Zdeňka Jelínka také o to, aby se ujal předávání cen. Vzhledem k tomu, že letos máme opravdu rekordní počet oceněných, tak předpokládáme, že vaše projevy, děkovné projevy budou krátké, leč výstižné. Teď dovolte, abych pozval k mikrofonu pana inženýra Lubomíra Dudáčka. K dnešnímu předání diplomu a čestných uznání se váží dvě významná výročí pro podvýbory a já bych si tady jenom dovolil v krátkosti něco připomenout, jak všechno vznikalo. V květnu roku 2023 v loňském roce uplynulo 30 let od zřízení odborného fóra otevřené všem subjektům k široké spolupráci, růstové motivaci a koordinaci rozvojových projektů v nově se tvořícím státoprávním uspořádání i v prostředí mezinárodním. Po velké reorganizaci civilního letectví v roce 1991 z podmětu šéfredaktora třetího nejstaršího leteckého podniku periodika na spekuletici a kosmonautika o nové státní příspěvkové organizaci České správy letiš byly subjekty působící v předmětných oborech osloveny a vyzvány ke spolupráci. Do akce se zapojili ministerstvo dopravy, státní letecká inspekce, řízení letového provozu, výzkumný a zkušební letecký ústav, společně s asociací leteckých výrobců, asociací leteckých provozovatelů, dále a potom krátce se přidružil Aeroklub Čech a Moravy, letecká hanoverská asociace,
Národní dopravce Československé aerolinie, Letecký výzkumný ústav Brno a další subjekty, celkem je bylo 27 z 58 odborníky. Již v květnu 1993 odborné fórum nahradila pracovní letecká skupina s interními regulativy. První zasedání předseda ředitel odboru civilního letectví a tehdy prvním úkolem této pracovní skupiny byla přímá účast na přípravě novely leteckého zákona. Později jako zákon číslo 49 z roku 1977 sbírky. Bylo zřejmé už tehdy, že zřejmé, že řadu záležitostí bude nezbytné řešit v těsné spolupráci se zákonodárci. Pracovní skupina prokázala svůj účel a podle odsouhlaseného návrhu tehdejšího poslance inženýra Zdenka Vrlíčka 21. dubna 1994. roce, to bylo první volební období, již po necelém roce teda se dostavily první výsledky a tato symbioza prokázala svůj účel. Podle odsouhlaseného návrhu usnesením hospodářského výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky číslo 470 z 16. listopadu 1995 vznikla stálá pracovní skupina jako odborný poradce hospodářského výboru. V roce 2003 se přidružil nově zřízený ústav pro odborné zjišťování technických příčin leteckých nehod. Dneska úřad pro zjišťování leteckých nehod. Přidružilo se Letectvo armády České republiky, společnost Aeroservice, v roce 2007 Ústav leteckého zdravotnictví České republiky. Až do roku 2004 stálá pracovní skupina pracovala pod různým označením vedená pěti předsedy. Ředitelem odboru civilního letectví, předsedou hospodářského výboru a pozdějším ministrem dopravy, poslanci. 26. ledna 2005 vznikl podvýbor. Během dosavadí 9 volebních období, zatím 4, pracovali jako podvýbor pro letectví a kosmonautiku, vědu výzkum letectví a kosmonautiku, inovace letectví a kosmonautiku, pro letectví a vesmírný program s předsedajícími poslanci napříč politickým spektrem. V roce 2007 na letišti Karlovy Vary při jednání přípravného a koordinačního výboru oslav 9. výročí vzniku Letectva republiky Československé asociace leteckých dopravců a v pořadí druhý podvýbor vědu výzkum letectví a kosmonautik navrhli po dlouhé odmysle obnovit prvorepublikové tradice a připomenout význam letectví, poté i kosmonautiky mnohdy překračují ty hranice oborů. 23. května 2008 byla ustavena 15členná rada pracovníků pro výběr navrhování a každoroční oceňování osobností a pracovních týmů. Zárukou objektivity byly dlouhodobé profesní zkušenosti z řídících funkcí zahraničních zastoupení dopravce, mezinárodních leteckých organizací, znalostmi leteckého prostředí, státní správy, výzkumu a výroby leteckého zdravotnictví a v neposlední řadě výkonní letci, pedagogové, dokumentaristé a publicisté. Předsedou byl zvolen Jindřich Gorgol z odboru civilního letectví. V roce 2023, a to je to druhé výročí, je 15 let, od slavnostního udělování diplomů a čestných uznání. Díky hospodářskému výboru a práci sekretariátu podvýboru již tradičně ve velkolepém sále původního sídla českého místodržitství na území Českého království z 19. století. Do dnešního dne včetně bylo uděleno celkem 142 diplomů a 30 čestných uznání. Vážení přátelé letectví a kosmonautiky, na závěr mi dovolte z pověření přátel z rady mým novým držitelům poděkovat, vyjádřit uznání za mimořádné výsledky a úsilí vnášet do letectví a kosmonautiky technický a ideový pokrok, zvyšovat prestiž České republiky ve vládních i nevládních mezinárodních organizacích, zavádět moderní metody obohacené o vlastní zkušenosti, přípravě nové generace na jejich budoucí poslání a podobně. Bude-li navazovat na vaše úsilí i předchůdců, neopomeneli listovat v minulosti a orientovat se v dění, na který možná historie ještě čeká, pak letectví dobou ověřený výtvor lidského ducha nikdy nestratí na významu. Děkuji za pozornost.
Já vám děkuji, pane inženýre. Dámy a pánové, a teď dovolte, abych požádal pana Petra Bareše, aby se dostavil k převzetí diplomu za dlouholetou propagaci českých kosmických aktivit a šíření dobrého jména České republiky ve světě. A zároveň požádám o krátké video. Petr Bareš byl dlouholetým prezidentem České vesmírné aliance a je jedním ze zakladatelů této organizace. Petr Bareš je zároveň předsedou správní rady kosmické firmy Iguasu Software System, firmy aktivní po celém světě s produkty, které úspěšně komercionalizuje v Japonsku a dalších státech. Petr Bareš se zcela výjimečně zasadil a dále zasazuje o propagaci českých kosmických aktivit ve světě. Tak a teď požádám o předání diplomu. A vás, vážený pane Petře, požádám o několik slov také. A pochopitelně fotografie na památku. Dobrý den, vážení poslankyně a poslanci a kolegové, dámy a pánové. Stojí před vámi vesmírný dinosaur. Já v oboru pracuji od roku 75, kdy jsem začal pracovat v Německu v ESA. A v roce 99 jsem se vrátil do Česka. Když jsem zjistil, že se tady připravuje vstup do ESA, tak jsem byl nadšen. Myslel jsem si, že budu moci k tomu přispět svými kontakty a zkušenostmi. Ale nějak mi to nefungovalo. A pak mi kolega z ESA řekl, že mě tady někdo asi vidí jako nebezpečná konkurence, což samozřejmě byl nesmysl, ale tak jsem si to myslel. A pak mi to ten pán řekl od plných plic. A máte štěstí, že tady máme demokracii, protože předtím bych vás nechal zavřít. A takže jsem věděl, kde jsem, a bojoval jsem dál. Ale samozřejmě s pocitem černé ovce, které jsem se už nikdy nezbavil. Samozřejmě věci se radikálně změnily, když gesci nad vesmírem převzal ministerstvo dopravy a začalo se pracovat jako společně se stejným cílem, ale prostě ten pocit mi nějak zůstal. V tom případě můžeme být velice pyšní na to, kam se Česká republika za tu krátkou dobu dostala. A je to díky práci spousta lidí. A velký tahoun byl samozřejmě Karel Dobeš, já nevím, jestli tady dneska je. A pak samozřejmě, když vstoupil do práce ministerstva dopravy, tak tým Václava Kobery. A také samotného průmyslu, protože ten musel velice tvrdě pracovat na tom, aby dosáhl těch požadavků, které ESA má. A protože akademie to měla podle mě teda podstatně jednodušší, protože ty měli kontinuitu, když to ten průmysl začal úplně od nuly. Takže mě na tom hodně záleželo, takže děkuji všem, kteří se o to zastavili a že jsme dosáhli této situace. A jestli já jsem k tomu svou maličkosti trochu přispěl, tak jsem velice rád a děkuji. Já vám děkuji, pane Petře. No já myslím, že ty černé ovce občas to stádo pohánějí dopředu právě. Dámy a pánové, dovolte, abych teď požádal pana doktora Zbyňka Fibicha, aby se dostavil k převzetí diplomu za vysokou míru zákonnosti a zajištění dodržování českých i evropských předpisů v oblasti realizace strategických veřejných zakázek pro potřeby českého civilního letectví a jeho dalšího rozvoje. Diplom opět budou předávat paní Kateřina Tarant, pan Zdeněk Jelínek a pan Karel Sládeček.
Doktor Zbyněk Fibich pracoval do roku 2010 na ministerstvu dopravy v odboru auditu, kontroly a dozoru na pozici vyšší ministerský rada a od 1. září 2011 pak nepřetržitě v řízení letového provozu České republiky, kde aktuálně zastává od roku 2018 pozici vedoucího kancléře generálního ředitele. Po celou dobu se tak specializuje na problematiku veřejného zadávání ze všech úhlů pohledu dozorový orgán, dodavatel a zadavatel. Během celé svojí téměř 20-leté praxe, zejména pak tedy v oblasti letectví, se snažil a snaží o nejvyšší možnou míru transparentnosti zadávacích procesů. Například uveřejňováním všech informací k veřejným zakázkám i nad rámec zákonných povinností v registru smluv. Nelehkou implementaci zákona o veřejných zakázkách v oblasti vysoce sofistikovaných systémů řízení letového provozu nebo o vyhledávání právních rizik v rámci aplikace zákona o veřejných zakázkách a zejména jejich odstraňování. Tak prosím o předání diplomu. Pozování pro fotografy a i vás, pane doktore, požádám o několik slov. Děkuji moc za slovo. Pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové. Na tomto místě se samozřejmě sluší v první řadě velice poděkovat za toto prestižní oborové ocenění, kterého se nesmírně vážím samozřejmě. Když se řekne letectví, tak samozřejmě každý z nás si něco představí. Řekne letectví, tak ne každý rozhodně si představí, že existuje také nějaký státní podnik v řízení letového provozu České republiky. Je to lepší? Super. Ne každý si představí, že tedy existuje i nějaký státní podnik v řízení letového provozu České republiky. Jehož hlavním posláním je starat se o to, aby nad našimi hlavami v českém vzdušném prostoru bylo bezpečno a plynulo. A když se právě řekne letectví, tak už opravdu málo kdo si představí, že zatím, aby v tom českém vzdušném prostoru bylo bezpečno a plynulo, tak je samozřejmě nutno implementovat spoustu různých ustanovení právních předpisů, ať už z té mezinárodní úrovně, vnitrostátní nebo samozřejmě i evropské. A aby se tak vlastně mohlo dít způsobem, který lze označit, že beze zbytku dodržujete zákon, v mnoha parametrech ho i předčíte a vlastně jste otevření a transparentní, tak věřte, že zatím je spousta jaksi právních i různých bitev a není to vůbec jednoduché. Protože tedy dodržování zákonnosti a dodržování všech pravidel je tedy mou doménou, tak zaznělo tady od začátku pravidlo, že máme být struční, takže já ho dodržím a ještě jednou jménem tedy svým a jménem všech kolegů, kteří se mnou se na tomto podílejí a jménem celostátního podniku bych vám chtěl ještě jednou poděkovat, protože vy nepochybně patříte do té poslední kategorie lidí, o kterých jsem mluvil. Děkuji. Také děkuji. Srdečně gratulujeme. Dovolte, abych teď požádal pana inženýra Vítězslava Hezkého, aby se dostavil k převzetí diplomu za významný podíl na tvorbě leteckých předpisů, regulaci Radar Position Approach System a za zastupování České republiky v European Aviation Regulations. Inženýr Vítězslav Hezký pracuje od roku 2000 na úřadu civilního letectví. Nyní je zástupcem ředitele UCL a nejdále působícím členem správní rady EASA za Českou republiku a je i mluvčím úřadu pro vysvětlování složitých agend. Zodpovídal za přípravu leteckých předpisů, agendu letišť, navigačních služeb, letového ověřování, dronů, security a
osvědčování leteckých dopravců. Velmi se osvědčuje také jako mluvčí UCL při vysvětlování složitých agend. Je úspěšný při zavádění ryze elektronické agendy, registrace pilotů a provozovatelů dronů. Byla to první elektronická agenda v České republice, jedna z prvních na evropském leteckém poli. Má také zásadní podíl při zavádění systému U-Space, který se týká provozu dronů. Takže srdečně gratulujeme a i vás požádám, pane inženýre, o několik slov. Děkuji moc. Vážený pane předsedo, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, ctěná rado, dámy a pánové, v letošním roce je to 30 let, kdy jsem se začal aktivně vyskytovat a pohybovat v oblasti civilního letectví. Za tuhletu dobu jsem potkal spoustu skutečných a opravdových osobností, se kterými bylo mou ctí se setkat, kteří mě nějakým způsobem posunovali, se kterými jsem měl tu čest konzultovat spoustu věcí a od kterých jsem se mohl mnohému naučit. Všem za to děkuju a všem toto ocenění náleží. A ještě bych chtěl poslat dvě velikánská a dnešní den modrá pozdravení a poděkování tam někam nahoru, kde letat je tak snadné. Děkuji všem, díky. Děkuji, pane inženýre. Dámy a pánové, teď dovolte, abych požádal pana doktora Jiřího Giliánka, aby se dostavil k převzetí diplomu za dlouhodobou práci pilota policejních vrtulníků a za významný podíl na založení letecké záchranné služby v Československu. Jiří Giliánek je pilotem policejních dopravních vrtulníků. Svou leteckou kariéru zahájil v aeroklubu Svazarmu na bezmotorových letadlech. Postupně přešel přes motorová letadla až k pilotování vrtulníků. 3 roky byl náčelníkem aeroklubu Plzeň Bory. V roce 1978 nastoupil k letecké správě FMV jako pilot vrtulníků, kde pracoval až do svého odchodu do důchodu. Za dobu služby u letecké služby FMV a později u letecké služby policie České republiky dosáhl nejvyšší kvalifikace. Byl instruktorem, inspektorem státní letecké inspekce. V roce 1988 se podílel na vzniku letecké záchranné služby v tehdejším Československu, kterou jako pilot i aktivně vykonával. Na vrtulnicích nalétal neuvěřitelných 9250 hodin. Gratulujeme. Přátelé, senátoři, poslanci, kamarádi z letectví. Jsem dojat z tohoto ocenění a děkuji podvýboru pro letectví a kosmonautiku, že mě vybrali na převzetí tohoto ocenění, které beru nejen pro sebe, ale pro všechny své spolupracovníky, kteří mě provázeli s mým leteckým životem. No, taky děkuji všem instruktorům, inspektorům, kteří byli mým učiteli a žáky. Vážím si všech kolegů, kteří mi v práci pomáhali. Děkuji vám. Pane doktore, děkuji za vaše upřímná slova. Srdečně gratulujeme. Dámy a pánové, teď dovolte, abych požádal inženýra Libora Kurzweila, aby se dostavil k převzetí diplomu za dlouhodobě úspěšnou činnost v mezinárodních organizacích letišť ACI Europe a ACI World a zavedení odborných komisí. Inženýr Libor Kurzweil, PhD, absolvent ČVUT Praha, od roku 2003 pracuje na letišti Praha, na letiště Václava Havla, dnes společnosti letiště Praha akciové společnosti, na pozici ředitele útvaru řízení kvality a provozní bezpečnosti. Více jak 12 let působí v mezinárodní organizaci letišť ACI Europe v Technical Operations and Safety Committee,
od roku 2020 pak jako viceprezident a od roku 2002 prezident, první ze střední a východní Evropy. Díky pracovním výsledkům jako jeden ze dvou zástupců Evropy působí od roku 2021 v ACI World v Safety and Technical Standing Committee. Srdečně gratulujeme. Vážené dámy a vážení pánové, při této příležitosti mi dovolte podělit se o milou zkušenost, kterou mám právě z těchto mezinárodních fór a která hovoří, že velikost České republiky není žádným handicapem. Já jsem byl velmi napjatý, jak mě přijmou kolegové v ACI World, v té světové komisi, kde jsou bez výhrady pouze a jenom ta největší letiště světa, jestli mě nezametou někam pod koberec, ale nestalo se to. Oni jakmile viděli, že je člověk aktivní a že Česká republika má světu co nabídnout, že máme úžasné technologie, máme dobré nápady a myslíme to všeobecně dobře s letectvím, tak mě okamžitě přijali mezi sebe a je pokaždé zážitkem, když já vím, vyprávím o tom, jaké má letiště Praha Hruzině nové poznatky, nový vývoj, tak oni na to koukají velmi vděčně a když to poslouchá letiště, jako je Singapur Changi, Toronto Pearson, San Francisco, Hong Kong nebo Tokyo Narita, tak je to pro mě vždycky veliké zadosti učinění a je to impuls pro moji další práci. Velikým impulzem je i toto ocenění, za které bych moc rád poděkoval, vážím si ho a je to zase krok do budoucna, který mě může posunout. Já jsem obrovsky vděčný za to, že mohu pracovat v letectví v takovém krásném oboru, který vůbec není prací, je mnohem více zážitkem a radostí. A vzpomeňme možná okamžik v nedávné historii, který se nám určitě nelíbil, byla to ta covidová pandemie, ale on nám ukázal jednu úžasnou věc. Tenkrát totiž stačilo takhle povolit kohoutky, dát lidem svobodu cestovat a oni se přihnali do letectví doslova jako blázni. A to ukázalo, že to letectví tady bude pořád, že má svoje místo, že nebudou žádné videokonference nebo cestování na dovolenou virtuální realitou. Lidi chtějí cestovat a když to úplně neskazíme, tak ten náš obor tady bude pořád. A to ještě nemluvím o tom, jakou má perspektivní budoucnost, že nás čeká něco úplně nového, přijde Advanced Air Mobility, městská letecká doprava, z letiště do centra, z letiště na stadion, mezi městy navzájem. Nás čeká úplně nové letectví a naše generace má to štěstí, že bude u toho a já se na to nesmírně těším. Už na tom na letišti Praha pracujeme, aby i u nás se to stalo do takových 10 let realitou a abychom, až budeme s naší generací do toho leteckého důchodu, tak abychom se mohli podívat, že toto po nás zůstalo a toto odkazujeme dalším generacím. Děkuji mockrát, děkuji letišti Praha, mému týmu, panu předsedovi představenstva Jiřímu Posovi za perfektní prostředí, zejména po lidské stránce, které nám vytváří a pak se dají dělat opravdu úžasné věci bez velkých omezení. Děkuji také mojí mamince a mojí manželce za všeobecnou podporu, která mi vždycky pomáhala. Děkuji mockrát také vám všem, milí přátelé a kolegové. Děkujeme. Srdečná gratulace i vám, pane inženýre. Dámy a pánové, teď dovolte, abych pozval na naše pódium pana inženýra Ladislava Miku.
aby se dostavili k převzetí diplomu za dlouhodobě úspěšnou práci v oboru civilního letectví Ministerstva dopravy a za významný podíl na založení Československé letecké záchranné služby. Profesionální kariéra pana inženýra Ladislava Miky v civilním letectví trvá nepřetržitě 51 rok. V letech 1971 až 1978 pracoval u ČSA, poté v letech 1978 až 2022 na odboru civilního letectví Ministerstva dopravy. Zastupoval více než 30 let Českou republiku v Evropské letecké plánovací skupině Mezinárodní organizace pro civilní letectví a po většinu této doby byl jejím místopředsedou. Zastupoval Českou republiku na celosvětových zasedáních, byl členem pracovních skupin Eurocontrolu Evropské konference pro civilní letectví i v Evropské komisi. V roce 2015 obdržel prestižní celosvětovou cenu Jerome F. Lederer Award za celoživotní výsledky v oblasti bezpečnosti. V letech 2018 až 2022 byl State Liaison Officerem při Eurocontrol. Nelze opomenout jeho zásadní přínos při zakládání letecké záchranné služby a při zajištění jejího provozu v České republice i na Slovensku. Gratulujeme. Dobrý den, vážený pane předsedo, vážené dámy a pánové. Já jsem si připravil malý tahák se třemi daty, protože to ostatní tady bylo řečeno panem moderátorem. V mém životě profesionálním 51 let se mi vryly do paměti tyto tři data. 29. července 1976 jsou tady mezi námi lidé, kteří tu katastrofu v Bratislavě zažili, 18. A já jsem pracoval na letém úseku, přestože jsem tam byl jenom 5 let, tak jsem byl pověřen ředitelem, letovým ředitelem, abych spolu s polubním inženýrem Pepíkem Píšou zajeli do jedné rodiny a oznámí, že táta, manžel a tak dále, že už domů nepřijde. To byl moment, který, když jsem večer přišel domů, tak jsem si říkal, že už to nikdy nechci zopakovat, pokud budu v letectví. Takže celý život, těch 51 let jsem věnoval skutečně, aby se ta provozní bezpečnost, safety, neustále zlepšovala. To, že mám od roku 76 skutečně excelentní výkon, výsledky, že od té doby fatální nehoda dopravního letadla zde nebyla, za to obrovský dík všem, kteří se denně na leteckém provozu podílí. Druhé datum, o kterém už tady bylo řečeno, viděl jsem tady Jirku Kiliánka přede mnou, díky tomu 1. dubna 1987 po předchozích dvou letech intenzivní přípravy s partou nadšenců jsme zahájili leteckou záchrannou službu nejdřív v Praze a postupně se nám to potom podařilo vybudovat v 18 střediscích bývalého Československa. Dneška ta služba perfektně funguje a podle mých odhadů je řádově několik stovek tisíc lidí, kteří touto službou byli zachraňováni. Faktem je ten, že obrovská výhoda letecké záchranky je ta, že když to zprůměruju, tak cirka rychlost 4 km za minutu letu, tak na vzdálenost asi 40 km ten vrtulník je tam řádově do 10 minut. Takže to je absolutně špička toho. Nejvyšší výhoda, že na palubě je lékař, paramedik a tak dále, ty jsou schopni hned na místě zasahovat. Takže to je druhé datum. Třetí datum je 27. srpna 2015, již o tom bylo řečeno, kdy jsem za celoživotní práci obdržel celosvětovou prestižní cenu Jerry Lederer Award a pro mě to bylo obrovské nadšení a potěšení, když jsem viděl 400 lidí v sále na mezinárodním kongresu v Augsburgu, povstali a tleskali mě to, takovou prostě odměnu člověk za život už nikdy nezíská. Takže to je třetí datum a samozřejmě čtvrté datum je dnešní, který teda si samozřejmě do své paměti vryju, protože chci poděkovat všem, kteří nejdříve navrhli to jméno a pak kteří ho schválili. Takže moc všem děkuju a přeju, ať se to letectví drží dále v dobrý kondici. Děkuju moc. Já vám děkuji
I vy přijměte, prosím, srdečnou gratulaci. Dámy a pánové, dovolte, abych teď vyzval Pavla Sobotku, aby se dostavil k převzetí diplomu za mimořádné úspěchy v mezinárodní spolupráci v oblasti kosmických aktivit a propagaci českého průmyslu ve světě. Pavel Sobotka je bývalým členem představenstva Svazu průmyslu a dopravy České republiky a ředitelem firmy Frontage Aerospace, která se řadí mezi přední české firmy z kosmického průmyslu. Jeho příkladné nasazení a mezinárodní aktivity ukazují odhodlání a schopnosti českého kosmického průmyslu uspět v mezinárodní konkurenci a zapojit se do zahraničních dodavatelských řetězců. Gratulujeme. Tak, paní poslankyně, paní poslanci, dámy, pánové, já samozřejmě musím poděkovat podvýboru za takovou cenu, to člověk nečekal a je to pro mě taková odměna a musím říct, že ne pro mě, ale i pro ten náš tým, protože sám člověk chce, ale mnohdy toho moc nedokáže, potřebuje spolupracovníky a potřebuje dobrou spolupráci. Já jsem začínal s leteckou technikou v roce 1997, když jsme v roce 1994 založili firmu, tak jsme se věnovali něčemu jinému. Od roku 1997 do dnešní doby jsme dodali víc jak 2,5 milionu dílů pro všechna letadla Airbus, kde máme přímou spolupráci celou tu dobu. Takže pokud letíte s Airbusem, tak určitě tam něco od nás je a zatím nic nespadlo, takže já jsem strašně rád a už tady o kvalitě bylo hovořeno, je to opravdu náročný sport. No a když Česká republika vstoupila do Evropské vesmírné agentury, tak jsem měl být tu čest u toho a okamžitě jsme zahájili naše aktivity a zahájili jsme taky velice dobrou spolupráci s týmem na ministerstvu dopravy pod vedením pana doktora Kobery, protože, jak už jsem řekl, je to o spolupráci. A já si na tom vážím strašně moc, že to je o spolupráci nejen v rámci podniku, v rámci ministerstva dopravy, také ve svazu průmyslu, ale je tam i ta mezinárodní spolupráce. A ta je úžasná, protože samozřejmě není jednoduchá komunikovat s Italií, s Němci, Španěli, s Belgičany, s Holanděny, dodáváme do Ameriky a naše mechanismy, kterým se věnujeme, především vesmírné mechanismy, ty jsou v raketě Vega, jsou taky na Ariane 5, Ariane 6, OneWeb, Iridium Next, všechna, celá ta konstelace, nová generace Galileo, telekomunikační satelity, komerční vesmírné projekty. Je to opravdu moc. Bohužel tady tato práce není na zbohatnutí, není, ale je to velká výzva a budeme v tom pokračovat, takže ještě jednou děkuju. Děkujeme, i vám patří srdečná gratulace. Dámy a pánové, teď dovolte, abych požádal pana majora inženýra Aleše Svobodu, aby se dostavil k převzetí diplomu za dosažené výsledky ve výběrovém řízení Evropské kosmické agentury a za členství ve skupině rezervního týmu astronautů a za zviditelnění České republiky. Major Inge Aleš Svoboda, PhD, úspěšně prošel velmi náročným výběrovým řízením Evropské kosmické agentury na nové členy týmu astronautů ESA. Do tohoto výběrového řízení se přihlásilo přes 22 000 zájemců z 22 členských států ESA. Aleš Svoboda byl vybrán s 10 dalšími do rezervního týmu astronautů. To, že mezi členy rezervního týmu astronautů byl vybrán Čech, je velkým úspěchem. Gratulujeme. Tak, dobrý den. Já moc děkuji za ocenění. Je to za rok 2023, tak já bych z toho uplynulého období
vyzdvihnul rád dvě věci. Tou první je právě kosmický program a tady je na místě poděkovat lidem z Ministerstva dopravy, kteří se o ten český kosmický program starají, nejenom samozřejmě panu ministrovi, ale zejména lidem z odboru kosmických aktivit, kteří pod vedením pana Kobery dlouhodobě odvádí velice kvalitní práci a já jim přeju, aby do budoucna měli dostatek lidí a dostatečně velký rozpočet pro to, aby tohle perspektivní odvětví mohli dál rozvíjet a ten kosmický program realizovat v plném rozsahu. Tou druhou věcí, kterou bych chtěl vyzdvihnout, tak která si myslím, že se podařila a nadále se daří, tak je z oblasti letectví. Je to program F-35, který si myslím, že je pro nás, pro vzdušné síly a pro armádu naprosto zásadní a klíčový. A tady je opět na místě poděkovat všem lidem, kteří jsou do toho programu zapojeni, protože ta práce je v tenhle čas opravdu velice intenzivní a chtěl bych poděkovat hlavně velení vzdušných sil za podporu pro tenhle program a za tu důvěru, kterou jsem dostal já osobně, protože ta moje role v tomhle programu není úplně zanedbatelná. A čím déle v tom programu jsem a čím více toho systému F-35 vím, tak tím víc vidím, jak naprosto zásadní pro budoucí fungování vzdušných sil tenhle strategický projekt je. A v neposlední řadě bych chtěl poděkovat samozřejmě tady podvýboru pro letectví a vesmírný program, protože samozřejmě jsou to aktivity, které jdou z velké části z veřejných peněz a bez té politické podpory a té práce, kterou tady odvádíte na půdě poslanecké sněmovny, aby to nešlo. Takže moc děkuji a přeji pěkný zbytek dne. Pane majore, díky za vaše slova, srdečně gratulujeme. Dámy a pánové, teď dovolte, abych vyzval pana inženýra Libora Veverku, aby se dostavil k převzetí diplomu za dosažené a dlouhodobě výborné výsledky v manažerských funkcích v leteckých výrobních podnicích. Inženýr Libor Veverka je absolventem ČVUT, obor letadlová technika, výroba letadel. Celý profesní život pracoval v leteckých firmách, například akciová společnost Letov, Walter, akciová společnost Walter Engineers, Aviation Czech, Prague Casting Services, Walter Prague Cast, v nejvyšších hospodářských a statutárních funkcích. Úspěšně navázal v spolupráci firmy Letov s konzorciem Airbus na programu Airbus 321. Byla to první kooperační výroba pro Airbus ve východní Evropě a dále například spolupráce společnosti Walter s firmou Rolls-Royce. Nejrozsáhlejší kooperace v České republice pro díly motorů Rolls-Royce Trent BRR a CFM 56. Řídí též výrobu leteckých motorů M601. Je prezidentem společnosti SPL CCA, tedy Sdružení přesného lití. Působil též jako externí přednášející na ČVUT, obor výrobní technologie a technologie výroby letadel. Gratulujeme. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vám poděkoval za toto významné ocenění a rád bych se trošičku pozastavil nad jednou zajímavou věcí. Po 40 let své kariéry jsem pracoval výhradně v různých výrobních profesích. Je zajímavé, že veřejnost, a to i ta odborná, zná vynikající konstruktéry, zná špičkové piloty, popřípadě výkonné manažery. Nicméně málo kdo zná někoho z výrobářů. A přesto je to právě výroba, která přetaví nádherné ideje konstruktérů v ty skvělá výborná letadla, na kterých můžou skvělí piloti dosahovat svých výsledků. Je to takový zajímavý postřeh a proto mi ještě dovolte, abych z tohoto místa poděkoval všem svým spolupracovníkům, kolegům a partnerům, se kterými jsem měl tu čest za těch 40 let mé kariéry pracovat. Děkuji. Děkujeme, gratulujeme i vám. Dámy a pánové, a teď požádám inženýra Marka Vinaře, aby se dostavil k převzetí diplomu za významnou examinátorskou činnost a za zavádění nejmodernějších výcvikových metod a postupů ve výcviku pilotů českých leteckých společností.
Inženýr Marek Vinář je dlouholetým leteckým instruktorem a senior examinátorem. Jako vedoucí výcviku ve výcvikovém středisku ČSA zavedl jako první v České republice competency-based training. Vytvořil a vede úřadem civilního letectví schválenou organizaci společnosti Smart Wings. Je odborným asistentem fakulty letecké dopravy ČVUT a má dlouhodobě zásadní vliv na kvalitu výcviku sportovních a dopravních pilotů. Gratulujeme. Dámy a pánové, dovolte mi, abych poděkoval za to ocenění, kterého si nesmírně vážím a které mě motivuje k další práci ve stejném stylu, jako jsem ji vykonával doposud. Také bych na tomto místě rád poděkoval všem svým kolegům, kteří se na provádění výcviku podíleli po celou dobu se mnou a za to, že se mnou dokázali držet laťku hodně vysoko postavenou a věřte, že to nebylo někdy jednoduché. Také bych na tomto místě chtěl apelovat na všechny instruktory, ať už jsou to instruktoři aktivisti Faru klubu, tak instruktoři v profesionálních leteckých školách, popřípadě instruktoři v obchodní letecké dopravě, aby se soustředili především na kvalitu a neupřednostňovali před kvantitou. Slova pana inženýra Míky o bezpečnosti a úrovni českého civilního letectví zde by neměla být vyslyšena, nebo by zde měla plně být vyslyšena a já věřím, že k tomu, co tady řek, není třeba už dál nic říkat. Ještě jednou děkuju. Děkujeme. Dámy a pánové, teď volta bych požádal Naďu Kubičkovou, aby převzala diplom pro skvělého člověka, který je dnes synonymem, celosvětovým synonymem v oblasti výroby balonů, našeho kamaráda Aleše Kubíčka. Inženýr Aleš Kubíček v roce 1991 založil firmu na výrobu horkovzdušných balonů a byl konstruktérem prvního novodobého českého horkovzdušného balonu. Díky své technické erudovanosti a houževnatosti se jeho firma brzy stala známou kvalitou výroby a dostala se mezi světovou elitu v tomto oboru. Firma ročně vyrobí přibližně 90 balonů a tím se řadí mezi největší výrobce ve světě. Ve svém výrobním programu má vedle standardních obalů balonů ve 28 typech a velikostech i vlastní koše a hořáky a zabývá se i vývojem a výrobou balonů zvláštních tvarů pro reklamní účely. Aleši, gratulujeme. Vážené dámy a vážení pánové, já jsem dojatá, ale pokusím se o několik slov. My jsme v tom roce 2023 oslavili spolu s našimi kamarády 40. výročí od vzletu toho prvního balonu, který byl vyroben doslova na koleně za vedení pana inženýra Lubomíra Olšana ze státní letecké inspekce. Možná, že kdo jsou tady starší z oblasti letectví, tak ho pamatují. A za těch 40 let ten balonový sport v České republice urazil dlouhou cestu. A kromě sportovního létání přináší létání na balonech velkou radost mnoha lidem, protože pasažerské létání je pořád na vzestupu a ta radost z toho letu je opravdu pro mnoho lidí velkým zážitkem. Tak to nás velmi těší, máme z toho sami radost. A ještě jedna věc, jak tady se mluvilo o kolegiálních vztazích, tak ten prvotní duch nadšení a spolupráce pořád v továrně přetrvává, takže toho si velmi ceníme a doufáme, že to vydrží ještě hodně dlouho. Děkuji za pozornost.
Naďo, děkuji ti. Dámy a pánové, dovolte osobní vzpomínku. Nikdy nezapomenu na to, jak při vytvoření zápisů do Guinnessovy knihy rekordů, do té světové knihy, při vzletu 433 balonů horkovzdušných najednou na bývalé letecké základně na Lohe Mondial Air Ballon v Chambly, byl hlavním partnerem právě byla firma Kubíček. Byli jsme velmi hrdí. Tak dámy a pánové, dovolte, abych teď požádal pana inženýra Michala Markoviče, aby se dostavil k převzetí diplomu pro leteckou školu F-Air, vedenou inženýrem Michalem Markovičem za 30 let úspěšné práce při výcviku pilotů letadel. Inženýr Markovič je dlouholetým leteckým instruktorem a examinátorem. Je zakladatelem a ředitelem letecké školy F-Air, která úspěšně spolupracuje s mnoha leteckými společnostmi České republiky, Evropy, Afriky i Asie. Gratulujeme. Vážení zákonodárci, dámy a pánové, nespadlo mnoho čísel, bych rád taky jedno zmínil, nebo jednu souvislost s číslama. Historie leteckého výcviku v Československu, v České republice a v Československu sahá hodně dlouho, přes 100 let. V roce 1920 v Chebu zlítly první letadla, která měla na palubě žáky a instruktory. A v roce 1922 byla oficiálně zaregistrovaná vlastně první letecká škola na ministerstvu obrany. To je přesně 102 let. FR byl založen, naše letecká škola, před 34 lety, což je přesně jedna třetina celého českého leteckého školství. Já jsem na to strašně hrdý, protože před 34 lety doktor Camarda s kolegy založil naší firmu. Za tu dobu jsme od dvou blaníků, kdy jsme začínali s výcvikem plachtařů, společnost posunuli tak dalece, že dneska tvoří jednu ze špičkových škol v celé Evropě a v celém světě, kdy létáme výcvik pro nejvýznamnější letecké dopravce, univerzity a nezapomínáme ani na soukromé létání, kdy si myslíme, že děláme pěkný klub pro všechny, koho létáním baví. Nespadlo mnoho díků. Já bych chtěl především poděkovat mým kolegům, protože je to jejich práce, doktoru Camardovi, který založil tu firmu, který mě celý život učí, jaký být člověk. Kapitánu Sencovi, který mě učí v té odbornosti, protože kapitán Senec je jeden z největších ikon českého letectví. A Filipu Bartuňkovi, který tvoří tu novou generaci, kterou jsme vychovali od 15 let, dneska zastává velmi významné funkce v naší škole. A určitě je ten pokračovatel, který FR a letecké školství posune dál. Určitě bych chtěl poděkovat všem, kteří takto sedí za mnou, tedy vám z podvýboru a ze všech úřadů, protože bez vás by to nešlo, odvádíte skvělou práci a děláte pro nás podmínky, aby jsme mohli letecké školství posouvat dál. Toto ocenění, co jsme dneska dostali, tak je nám přináší nejenom radost, ale je to obrovský závazek. A já bych vám všem tady veřejně chtěl slíbit, že dál budeme šířit dobré jméno českého leteckého průmyslu ve světě. Děkuji vám. Děkujeme, pane inženýre, a srdečně gratulujeme. Dámy a pánové, a teď udělíme diplom dámě, která se velmi omlouvá za svoji dnešní neúčast, ale určitě ten diplom v pořádku doručíme. Je to paní Ilona Plšková. A
dostane diplom za úspěšné vedení společnosti Aircraft Industries, akciová společnost, a za zajištění výroby letadla L410 a vývoje nového modelu L410NG. Ilona Plšková pracovala 17 let ve společnosti Moravan Airplanes, akciové společnosti, ve které se vypracovala na post ředitelky kvality výrobků. Od roku 2008 je generální ředitelkou firmy Aircraft Industries AS, původně Letkunovice. Je též aktivní členkou představenstva Asociace leteckého a kosmického průmyslu. Za svou práci získala řadu ocenění, například exportér roku v roce 2017. V roce 2015 pod vedením Ilony Plškové společnost Aircraft Industries získala cenu Vizionář odvětví za inovaci s názvem Nový letoun L410. Takže gratulujeme. Dámy a pánové, teď dovolte, abych pozval na pódium pana Vlastimila Sedláčka, aby se dostavil k převzetí diplomu za mimořádné úspěchy ve výrobě náročných součástek a dílů pro proudové motory Pratt & Whitney 1A pro Airbus A320 a pro Boeing 737 MAX. Vlastimil Sedláček a jeho firma Seco Aerospace patří mezi významné podniky v tomto oboru nejen doma, ale i ve světě. Vyrábí vše od malých lopatek do proudových leteckých motorů až po velice přesné, sofistikované a komplikované díly. Základem úspěchu firmy je přísné dodržování vysokého standardu kvality a dochvilnost ve sjednaných dodavatelských lhůtách. Firma se aktivně podílela na vývoji motoru LEAP 1A pro Airbus A320 a LAP 1B pro Boeing 737 MAX. Na jaře roku 2023 byli v České republice zástupci firm Lockheed Martin Pratt Whitney, kteří jednali i se zástupci společnosti Seco Aerospace. Výsledkem jednání je závazná objednávka na výrobu náročných součástek do letounu Lockheed Martin F-35. Pan Vlastimil Sedláček je také náruživým pilotem vrtulníků a je znám i tím, že vrtulník jako pilot téměř denně používá ke služebním cestám. Gratulujeme. Dámy a pánové, dovolte mi, já řekl pár slov, i když jsem nervózní, dojatý z toho ocenění. Úplně na začátek bych chtěl říct, že já lítám vrtulníkem ročně, nalítám 200 hodin, navštěvuji svoje firmy a letím klidně přes Alpy do Itálie, i když jsem pilot amatér, mám pouze PPL-ko. Začínal jsem lítat na Rogale, na Rané v roce 80 a dnes si to bez vrtulníku nebudu představit. Lítám i proto, protože kdo je tady pilot, tak ví, že piloti nikdy neumírají, oni jenom lítají výš. Nicméně mi dovolte, abych řekl i pár slov o firmě, nesmírně si to ocenění vážím, protože jsem začínal v době plné euforie, v době po revoluci, jsem vyběhával úvěr 4,5 milionů, chtěl jsem si koupit obráběcí stroj, na které bylo dáno embargo. Po dvou letech navštěvování bank a prošení, aby mi dali 4,5 milionů, zastavil jsem rodinné domy, celé rodiny i můj garáže. A když mi nakonec komerční banka dal 4,5 milionů, tak jsem letěl do Švýcarska a koupil jsem si obráběcí stroj, který jsem dal do garáže a začal jsem se svými syny, kterým bylo 10 a 12 let podnikat. Oni byli nejmladší operátoři v 10 letech v té době, kdy počítače bylo tabu, že, pro všechny, tak my jsme se naučili programovat a obrábět. Přežili jsme těžkou dobu a v roce 1997 jsem vyrobil první lopatky do leteckého motoru. Dneska firma Folomouci, jedna z firm, vyrábíme tisíce dílů měsíčně pro Rolls-Royce, Pratt Whitney, Safran a MTU. Jak jste slyšeli, tak začínáme vyrábět i do F-35, což je můj sen, abych se v tom svezl. Možná, že se mi to nepodaří. Nicméně ten začátek s těmi syny pokračuje dál. Máme rodinnou firmu, synové řídí jednu z firem, těch největších, kromě letectví. Máme několik silných nohou dneska za těch 33 let, to byl můj sen. Nikdy nedělej nic do Ruska a nikdy nedělej nic do automotiv. Takže máme výrobky, které běží i v době covidu, jsme rostli.
Máme firmu v Indii, v Brazílii, teď se zabývám, mám firmu v Kenii, stavíme tam solární elektrárny, v Kongu vlastním vodní elektrárnu starou 60 let, kterou jsem si za korunu koupil, nebo za dolar, a opravuji a prodáváme přímo lidem, prodáváme energii. Příští za 14 dní letím do Ameriky založit další firmu v USA, synové se starají o impérium v Česku a já mám čas, i v 67 si začínám dělat piloťák na letadlo, protože vrtulník je někdy pomalý, ale nicméně to, že jsem tady, tak je pro mě velká čest, je to zásluha nejenom moje, ale celé firmy mých synů, a když navštívíte moje firmy, tak možná řeknete, že jsem cvok, ale nemám rád plot, vrátnici a halu plnou strojů a vydělávat peníze, ale každá z mých firm má letadla vystavené, v Lounech máme jaka 40, Boeing, Migacia 20, máme tam obrovské 25-metrové kolo, když jsme slavili 25 let výročí, tak jsem si udělal 25-metrové kolo, každý rok metr. Dneska je to zapsáno v Guinnessově knize rekordů jako největší model kola na světě. A v každé firmě máme zvířata, přivítají vás v lebloudi, klokani a spoustu, je to takové netradiční, ale pak vyjdete dovnitř a je tam ráj i roboty, začínáme teď kupovat roboty. A navíc, co mě těší nejvíce, každá z těch firm, kromě toho, že tam máme jezírku, dvoumetrový jeseter a zvířata a blbosti, letadla, tak každá z mojich firm je táta, máma, syn. Táta v Brazílii, táta, máma, syn. V Indii, táta, máma, syn. V Olomouci Aerospace, táta, máma, syn. V Lounech táta, syn, dcera. Máme to založené na rodině, i když dneska máme 1000 zaměstnanců celkem, tak pořád držíme takový rodinný status. Myslím, že 2 minuty uplynuly. Děkuji vám za ocenění. Pane Vlastimile, gratulujeme a já dovolte také osobní pozvánku nebo poznámku. Já když jsem viděl to velké kolo v těch lounských kasárnách, tak samozřejmě mě napadlo hned, jak na něj vylézt do toho sedla. A naprosto oceňuji váš entuziasmus a mimochodem hned vedle vás sídlí také podniková prodejna pivovaru Zichovec, kterou také vytvořili takový entuziasté Ivan Husák, který je manažerem světoznámé firmy Linet, která vyrábí zdravotní techniku. Takže to je pro mě, dneska lounská kasárna jsou pro mě symbolem úžasných entuziastů, takže gratuluju. Dámy a pánové, teď dovolte, abych pozval pana inženýra Ondřeje Švába, aby se dostavil k převzetí diplomu za aktivní práci při prosazování zájmů České republiky v kosmickém programu Evropské unie a za aktivity v rozvoji českého průmyslu a akademické sféry. Inženýr Ondřej Šváb je vedoucím oddělení kosmických aktivit Ministerstva dopravy. Dosáhl značných úspěchů při prosazování zájmů České republiky a je velmi aktivní v podpoře českého průmyslu a akademické sféry. Gratulujeme. Dobré dopoledne, vážený pane předsedo, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, dámy a pánové. Předně děkuji těm, kteří mě na toto ocení navrhli a samozřejmě těm, kteří o jeho udělení rozhodli. Je to ocenění, kterého si velmi vážím, které vnímám jako ocenění nejenom své práce, ale také práce svých kolegů. A samozřejmě vy všichni, kteří zde sedíte, tak věřím, že vnímáte, jaký je význam týmu. Bez kolegů, kteří s vámi spolupracují, kteří se snaží dosáhnout obdobných výsledků a věnují tomu obrovské úsilí, jako tomu věnujete vy sami, tak se výstupu dosahuje velmi, velmi těžko. To znamená, to ocenění vnímám i v širším kontextu pro kolegy z mého oddělení, určitě dílem i pro pana ředitele Vaška Koberu, který sedí někde tady vzadu. A je to ocenění práce, která se zabývá kosmickými aktivitami. My se snažíme dlouhodobě podporovat české firmy, český průmysl. Pamatuju si na dobu nějakých 14 let zpátky,
kdy v kosmických aktivitách působilo poměrně málo firem, ten první katalog jich obsahoval kolem 12. Dneska těch firem je více jak 60, jsou tady další desítky firem dodavatelských řetězí, více jak 600 úspěšných projektů v Evropské kosmické agentuře. Rozrostla se nám tady agentura GSA na agenturu EUSPA. To vyjednávání bylo tenkrát velmi, velmi náročné. Musím říct, že v Evropě mnozí při těch jednáních se vždycky trošičku pousmáli a říkali, jo, jo, to jsou Češi, kteří chtějí rozšířit stávající agenturu GSA pro Galileo na něco trošku většího. Dneska musím říci, že už ten smích ustal a už se v podstatě nesměje nikdo. Občas chodí lidé a říkají, jak jste to Češi udělali, že ta agentura se skutečně rozrostla. Nicméně zpátky k té naší práci a k tomu týmu, který je na ministerstvu dopravy, který musím říct, že není příliš velký. Nicméně má za sebou mnoho vykonáno a konec konců to, jak se dneska i kosmické aktivity rozšířují, můžete každý poznat na svém každodenním životě. Určitě máte každý svůj kousek vesmíru ve své kapce, v mobilním telefonu, družicovou navigaci, potkáváte se s ní denně při předpovědi počasí a při mnoha dalších činnostech, aktivitách, zprávách a tak podobně, kdy si to mnozí ani neuvědomujeme. Tou budoucností je nejenom rozšíření toho, co se u nás dělá v České republice, to, co dělají české firmy, to, co dělají výzkumná pracoviště, ale právě i pilotované lety. Je to oblast, která je perspektivní, která věříme, že se nám podaří dále podpořit. Je to stavba malých družic, kterou bychom zde chtěli v blízké budoucnosti rozjet a které se účastní a věříme, že budou účastnit ty nejlepší české firmy z oblasti leteckých a kosmických aktivit, které v České republice jsou. Ještě jednou bych chtěl poděkovat také svým rodičům a samozřejmě své rodině. Chtěl bych poděkovat své manželce Lence, která sedí dnes mezi námi, za podporu a trpělivost, protože upřímně řečeno, bez té trpělivosti by to asi nešlo a nefungovalo. Ještě jednou děkuji. Děkujeme a gratulujeme. Dámy a pánové, a teď dovolte, abych sem pozval k udělení zvláštního uznání pana inženýra Lubomíra Dudáčka. Inženýr Lubomír Dudáček je celoživotně spojen s profesionální sférou československého letectví, kterému prakticky věnovala převážnou část své aktivní práce. Je také autorem rozsáhlé čtyřdílné publikace o historii letiště Praha-Ruzyně a o československém dopravním letectví. Významně se podílel na strukturální podobě a modernizaci letiště v Praze-Ruzyni, později letiště Václava Havla. Je jedním z iniciátorů a zakladatelů tradice oceňování pracovníků z oblasti civilního letectví, kde se svojí dlouhodobou přínosnou a podnětou prací zasloužil o to, aby naše veřejnost nezapomínala na to, že tradice našeho letectví je dlouhá a dobře hodnocená nejen doma, ale hlavně v zahraničí. Vždy připomíná, že naše letecká společnost ČSA je třetí nejdéle působící leteckou společností na světě a snaží se to naší veřejnosti připomínat. Takže srdečně gratulujeme. Dámy a pánové, já vám všem děkuji a přeji hodně zdraví. Děkuji vám. Děkujeme za krásné a úsporné poděkování. Gratulujeme, pane inženýre. Dámy a pánové, přestože parlamentní podvýbor pro letectví a kosmický program uděluje diplomy především osobnostem z dopravního letectví, z leteckého průmyslu, z oblasti řízení letového provozu, leteckého školství a výcviku pilotů, a taky díky tomu, že v loňském roce nastala situace, kdy několik našich osobností z oblasti leteckého sportu dosáhlo díky svým mimořádným výkonům na špičkové ocenění od Mezinárodní letecké federace FAI, která je vrcholnou světovou organizací pro letecké sporty.
Naši letečtí sportovci mnoho let patří ke světové špičce a pravidelně vozí medaile ze světových a evropských šampionátů. Bohužel trochu mimo zájem české mediální sféry, a tak jsme často svědky toho, že o úspěších našich sportovních pilotů se ví v zahraničí víc než u nás doma. V loňském roce se naši sportovní piloti opět zařadili mezi premianty. Je to velké uznání nejen pro české sportovní letání, ale i pro celé civilní letectví České republiky. Jsme velice potěšeni, že máme dnes příležitost uvítat mezi námi legendy sportovního letání a dva výrobce, kteří dnes obdrží vrcholná mezinárodní ocenění. Dovolte, abych k předání diplomu pozval generálního sekretáře Aeroklubu České republiky pana Jiřího Dodala a také radu Národní sportovní agentury pana magistra Františka Horáka. Prosím, pánové. Dámy a pánové, a teď dovolte, abych na podium pozval skvělého člověka, skvělého výtvarníka, skvělého balonáře a kamaráda, pana Vráťu Hlavatého. Převzetí diplomu Paula Tissandier jako uznání za pozoruhodné služby poskytované letectví, konkrétně rozvoji balonového letání v jeho zemi. Vratislav Hlavatý se počátkem 60. let začal zabývat vzduchoplavbou. V roce 1965 byl jedním ze zakládajících členů balonklubu Praha. Spolu s dalšími členy balonklubu Praha a ve spolupráci s polskými vzduchoplavci se zasadil o stavbu prvního poválečného plynového balonu u nás s názvem Praga 68. Křest balonu OK 7000 proběhl 23. června 1968 v Praze za účasti významných osobností, například generála Umberta Nobileho, jeho známý Červený stán, Ernesta Krankela a dalších. S pilotem Maknem a balonem Praga 68 se 30. června 1968 zúčastnil jako kopilot i prvního ročníku mezinárodní soutěže plynových balonů o pohár Hůlky a Vandase v Praze. V březnu roku 1971 obdržel pilotní diplom a stal se jedním z prvních poválečných pilotů plynových balenů v Československu. Díky jeho aktivitám se záhy stal instruktorem a potom i inspektorem balonového letání. Také jeho zásluhou byl do Československa dovezen v letě 1978 první horkovzdušný balon OK-8006 od firmy Cameron z Anglie, pro který vytvořil vzhledem k jeho profesi grafika a ilustrátora také grafický design. I proto byl pak vybrán, aby jako inspektor plynových balonů byl přeškolen rakouským instruktorem a stal se tak prvním pilotem horkovzdušných balonů v poválečném Československu. Jako instruktor a inspektor vycvičil celé generace dalších pilotů v Československu. Jako zkušební a zalétávací pilot pustil do provozu první horkovzdušný balon československé produkce OK-3010. Létal také na první československé horkovzdušné vzducholodi. Byl úspěšným sportovcem a vyhrál celou řadu soutěží v balonovém létání doma i v zahraničí. Vráťa Hlavatý. Gratuluju. Gratulujeme, Vráťo. Dobrý večer. Já vám všem děkuju. A hlavně mě to dojímá. To jsem vůbec nečekal v tom věku. No už bude brzy 100 let. Gratulujeme. Dámy a pánové, Vráťa Hlavatý.
Teď se můžu k něčemu přiznat. Já, když jsem měl čerstvý průkaz od pana profesora Henniga v těch 90. letech jako rozhodčí balonového letání, observer, tak můj první soutěžní let byl s Vráťou Hlavatým. A já jsem měl takovou trému. A kamarádi balonáři říkali, hele, on je perfektní a on je dravec, on je soutěživej. A pintlich všechno. Jednou lezl pro fléru na strom a zlomil si nohu málem. A já jsem měl obrovskou trému a když jsem zjistil, jaký je to úžasný člověk, tak od té doby Vráťu miluju. Tak dámy a pánové, máme tady další ocenění. Dovolte, abych vyzval pana Jacka Kerumu, aby se dostavil k převzetí diplomu jako uznání za pozoruhodné služby poskytované letectví, zejména bezmotorovému letání. Jacek Kerum více než 30 let vykonával funkci předsedy sportovní komise Aeroklubu České republiky, je oficiálním pozorovatelem FAI a mezinárodním plachtařským rozhodčím. Vykonává funkci meteorologa na mnohých plachtařských závodech a jedinečným způsobem se také angažuje v sejchování záznamových zařízení pro kontrolu leteckých výkonů. Nejdříve jako pracovník dopravní fakulty ČVUT a nyní jako aktivista, přičemž využívá přístrojů, které jsou v jeho osobním vlastnictví. Létat začal v roce 1958 v Moravské Třebové a v roce 1963 po nástupu do základní vojenské služby začal navštěvovat vojenskou školu pro meteorology. Do dnešního dne nalétal 2001 hodinu při 4374 vzletech. A nalétal tak 11 081 km na 26 typech kluzáků. Gratulujeme, úctyhodný výkon. Vážení přítomní, promiňte trošku moji hlasovou indispozici, a vážení členové podvýboru pro letectví a kosmonautiku, já musím v této chvíli velice poděkovat za zprostředkování předání tohoto ocenění od FAI na půdě tady té poslanecké sněmovny. Když jsem v 15 letech začal v Moravské Třebové létat, tak samozřejmě kromě jiného jsem se musel naučit další znalosti nebo předměty, mezi nimi teda i leteckou meteorologii, která se nakonec stala mým celoživotním povoláním. A obráceně, díky právě té letecké meteorologii se mi podařilo v tom sportovním letání dosáhnout ty základní stupně výkonnosti podle sportovního řádu FAI. Tyhle ty dvě činnosti se dohromady spojily natolik, že se to nakonec stalo mým celoživotním jednak povoláním a jednak teda tou sportovní činností. No a toto ocenění, které přichází od FAI, je vlastně takovou tečkou za tohleto mojí činnosti, kterou jsem se rozhodl ukončit právě ke konci loňského roku. Takže tohleto všechno teď je taková opravdu skutečně pěkná tečka. Děkuju. Děkujeme, gratulujeme a přejeme sobě, nám všem i vám čisté nebe. Dámy a pánové, a teď dovolte, abych pozval na pódium pana inženýra Jaroslava Potměšila, majitele firmy HPH Sailplanes LTD, k převzetí skupinového diplomu cti za významný přínos pro konstrukci a výrobu kluzáků v České republice a vliv na rozvoj bezmotorového létání. HPH Sailplanes SRO z Kutné Hory je společnost s dlouhou tradicí v leteckém průmyslu. Ta tradice je opravdu bohatá a dlouhá. Zavedením nových postupů do bezmotorového letání a vytvořením osvěžující alternativy k zavedené konkurenci HPH již dodalo více než 240 kluzáků Shark zákazníkům po celém světě, včetně Severní Ameriky, Kanady, Austrálie a samozřejmě po celé Evropě. Nejnovějším počinem HPH Sailplanes je první český kompozitový dvoumístní kluzák HPH Twin Shark pro soutěžní létání ve třídě 20 metrů.
V roce 2022 s ním polská posádka obsadila druhé místo na mistrovství světa ve třídě 20 metrů, čímž se Twin Shark stal nejúspěšnějším větroněm české a československé konstrukce v historii. Twin Shark dne 6. března 2024 dosáhl certifikace EASA. Je tedy prvním ryze českým sériově vyráběným dvoumístným kluzákem a také zatím nejúspěšnějším českým kluzákem vůbec. Gratulujeme. Famózní úspěch. Dámy a pánové, jsem taky trošku zaskočen, čekal jsem to trošku jinak, ale v podstatě, jestliže jsme tady měli dinosaura už, tak se dovolí považovat za bílého dinosaura juniora. Jsem ještě příliš mlád, ale jsem představitelem skupiny, která bohužel na naší planetě se ještě vyskytuje teda, ale celkem vymírá, ke všem vlivům, který na nás působí. Já jsem moc rád, že mám tady možnost před vámi všemi, jak přáteli, kamarády, tak zastupiteli a představiteli státu a různých úřadů, říci jednu věc. Tady jsme dostali diplom od mezinárodní organizace, je to opravdu první český větroň celokompozitový a k tomu nám udělil Evropský úřad pro regulaci letectví, EASA, taky certifikát. Ten certifikát jsme získávali 9 let a kdybychom neměli předchozí trénink od našich přátel i nepřátel, tak ho nikdy nedosáhneme. Takže já tady si dovolím poděkovat všem přátelům, kteří pomáhli mi v té cestě, kterou dělám. Já zastupuji malou skupinu lidí, asi dejme tomu je nás 100 000 lidí na celém světě a postupně ubývá ta skupina plachtařů a prostě snažíme se dělat svoji práci profesionálně dobře a co nejlépe a je to taková, to už tu taky bylo řečeno, určitě to není na zbohatnutí, ale je to zajímavá cesta životem, kdy vás nutí to okolí respektovat nejenom všechny zákony, ale především přírodní zákony a přírodní zákonitosti a to je naše ta cesta a vize, která je nesmírně zajímavá, poučná. Bohužel ten život běží příliš rychle, to je snad jediný negativum, jinak je to všechno dobrý. Děkuji vám. Děkujeme a gratulujeme. Dámy a pánové, a teď dovolte, abych pozval na pódium paní Janu Vepřekovou převzetí jednoho z nejvyšších vyznamenání FAI pro plachtaře, Lilienthal Gliding Medal. Za její vynikající služby v oblasti bezmotorového létání během mnoha desetiletí bezkonkurenčních úspěchů nadnárodních, evropských a také na světových šampionátech a působení jako ambasadorky pro propagaci tohoto sportu. Jana Vepřeková, 41 rok, byla členkou plachtařského reprezentačního družstva žen České republiky. V roce 2022 ukončila sportovní kariéru. V historii světového plachtění žen má největší počet účastí na mistrovství světa a mistrovství Evropy. 11krát mistrovství světa a 8krát mistrovství Evropy. 10 medailí z vrcholných světových a evropských soutěží. 1krát zlato, 3krát stříbro a 6krát bronz. Byla vybrána mezi 100 největších leteckých osobností českého a československého letectví za posledních 100 let. Nalétáno má neuvěřitelných 5305 hodin, 2344 starty a celkem uletěla tak asi 253 935 kilometrů a provází přezdívka Plachtařská královna z Čech.
Přestože se jí časem narodili dvě děti, tak se od té doby zúčastnila všech 11 mistrovství světa v plachtění žen a 8 z 11 mistrovství Evropy v plachtění žen. V historii světového plachtění žen má největší počet účastí, což už zřejmě nikdo nepřekoná. Z vrcholných světových a evropských soutěží přivezla 10 medailí. K tomu, že se tyto závody konají jednou za 2 roky, tak je to vlastně za 40 let neuvěřitelná 50% úspěšnost. Jana Vepřeková získala v roce 2023 teprve druhý český pilot a souhrou náhod také druhá česká pilotka Lilienthalovou medaili. Nejvyšší vyznamenání Mezinárodní letecké federace FAI pro plachtaře, které se uděluje na generální konferenci FAI od roku 1936. Gratulujeme. Já tady musím také především poděkovat všem, kteří mi umožnili tenhle úžasný život, který jsem strávila po letištích na celém světě, a to vlastně celých více jak posledních 40 let. Je to především moje rodina, která, jak tady bylo již zmíněno, mám dvě děti a přesto jsem nevynechala žádné mistrovství Evropy, mistrovství světa, takže se hodně zapojovaly i babičky, manžel a děti to někdy se mnou neměly jednoduché. A proto právě v době, kdy se mě během 4 let narodila 4 vnoučata, jsem se rozhodla, jestli není ten pravý čas už tu svoji úžasnou kariéru ukončit. A teď s odstupem vidím, že asi to bylo správné rozhodnutí a nezbývá mě, než tady všem poděkovat, kteří mi ten život na letištích umožnili. Gratulujeme, Jano. Dámy a pánové, takhle to vypadá, když létá doslova celá rodina. Tak a teď úplně nakonec, já nevím, jestli je tady místopředseda Českého balonového svazu, Jan Suchý. Honzo, si tady? Tak já ho požádám, aby nám oznámil naprosto úžasnou zprávu, protože on byl přímo u zdroje, a požádám ho, aby přišel k pultu. Dobrý den, dámy a pánové. Já se teda domnívám, že oznámeno již bylo, ale zopakuji, že Aleš Kubíček, zakladatel továrny Balónny Kubíček a průkopník balónového létání v České republice, bude slavnostně uveden do síně slávy balónové komise FAI v americké Albuquerque v říjnu tohoto roku. Za to jsme velmi hrdí a gratulujeme. Děkujeme. Děkuju. Takže dámy a pánové, balony nakonec a teď dovolte, abych předal opět slovo řídícímu této schůze. Děkuji vám za účast na této bohulibé schůzi. Není jich mnoho v těchto prostorách. A předal slovo váženému kolegovi předsedovi podvýboru pro letectví a vesmírný program panu Karlu Sládečkovi. Karle, prosím. Děkuju, vážené dámy, vážení pánové, kolegyně, kolegové. Vzhledem k tomu, že jsme vyčerpali program dnešní slavnostní 12. schůze podvýboru pro letectví a vesmírný program, chci ještě jednou opravdu pogratulovat a poděkovat za práci všem oceněným. Nesmím zapomenout na poděkování i všem lidem, kteří se podíleli na přípravě dnešní slavnostní schůze, a tuto schůzi tímto končím.